máš obroučený špalky nebo co? Ty vole, tak jdi opatrně. Můžu s tebou chvilku udělat rozhovor? Úplně jenom kratoučkej, minutovej. A jo, tak tamhle níček to půjde zabrzdit, jo? Jak to půjde, no. No, super. Ty vole, já jsem vás viděl, jak odjíždíte úplně na poslední chvíli, tak jsem se ani nepřivlíkal, vyrazil jsem za vama. Jsi tam ubytovaný? Co? Jsi tam ubytovaný? Já? Ne, já jsem teďka přijel. Jo, já jsem jel z toho, z Harachova. Tak. Počkej, já se tam nastavím. Počkej, tak ještě jednou do kamery. Počkej, moment. Já to musím nastavit. Ty špalky selaš někdy v zimě do závodě. Teď jsem je sjel větší. No, protože bylo mokro. A jinak co, pneumatiky dobrý a... Jo, to se divím, ten vydrží. A kdo je před tebou těsně? Já ho neznám. Jo. Nebyl nějaký Jirka. Jirka, tak to vůbec nevím. Nějaký zajímavý příhody, něco, co se ti stalo po cestě, nebo co jsi zažil? Všechno dobrý jinak, jo? Okay. Jo, pohodě. A nocoval jsi teda tady někde u... Já jsem teď jel přes noc. Celou noc? Jo. A předtím si spal? Jel za noc. Jo, to věřím. Takže ty jsi vlastně jel nahoru na Smrk, tam ty singlíky, jak se tak houpalo. No, to všechno v noci. 9 večer jsem odjížděl z CTčka, tak jsem tady. Pěkný. To jsi zdal. Hele, tak díky. Šťastnou cestu. Ty hlavně ty brzdy nějak pořeš, no, protože bez brzd... Já jsem se už stál tam dole, Mělo by něco být, no. Já tam taky chci namazat řetěz a musím dobít baterie. Mě úplně všechno kleklo, jo. Jak vás stíhám, tak... Já nezávodím. Ale že tam máš... No jasně, já vás stíhám jako kvůli dokumentaci, focení a takové. A pro zábavu.